Krásnou mladou pleť, kterou má Tereska, jsme pouze podpořili projasněním a šarm a byl vytvořen perfektní, jednoduchou a elegantní linkou. Báze Meteorit Pearls, která je novinkou pro toto léto, obsahuje 3 druhy zlata, růžové, bílé a žluté. Nejenom, že dokonale rozjasní vaši pokožku, ale působí i proti únavě. Na celý obličej jsem aplikovala pudr Terracotta Four Seasons, který i při vyšší intenzitě můžete nanést místo tvářenky. Na horní víčka těsně nad řasy jsem nanesla oční tekutou linku eyeliner v barvě Noir. V letním duchu jsou i rty, na které jsme nanesli rtinku Rouge Automatic v barvě červeno-lososové.